Felvidek je slovenské RPG a simulátor alkoholismu od tvůrce Josefa Pavelky, který na internetu vystupuje pod přezdívkou Brouzev. Celá hra byla vytvořena v RPG Makeru, engineu, který není nejsilnější, co se grafických možností týče, ale který dokázal přinést celou řadu úžasných indie her. Felvidek byl silně inspirován dalším indie hitem, Hylix, který byl taktéž vytvořený v RPG Makeru, a Brouzev ji celou původně dělal jenom jako bakalářskou práci na fakultě designu a umění, což možná vysvětluje depresivnost a stres, který je ze screenshotu cítit. Tahle malá hra se rychle začala roztahovat po internetu, především díky svému ikonickému vzhledu, který dává podivně tajemný surrealistický pocit, a i ke mně se postupně dostal trailer a screenshoty a věděl jsem, že to je hra, kterou si musím jednou zahrát. Už jenom podle traileru jsem prostě okamžitě cítil ten podivně surový gameplay a styl, který dokáží nabídnout už jenom indie hry, kdy se nehraje na jistý úspěch a je vidět snaha udělat něco zajímavého a vzhledově lákavého. Jako, hele, jen tolikrát můžu vidět další Unreal Engine 5 asset flip, aby z toho hotový. A tak, když se 29. března 2024 vynořila na Steamu plná verze, dalo mi to další měsíc, než se mi znovu vkradla do hlavy. A teď jsme tady, takže popadněte číši, napijte se s bratry a vydejme se spolu do Horních Uher. No hej, proto se to jmenuje Felvidek. Felvidek začíná 3D cutscénou, ve které vidíme naši hlavní postavu, kterou je Pavol. I když 99% času mu všichni říkají Palo, který si v klidu užívá svoje depresivní pití, než vidí výbuch v dálce, který vyhodí do povětří starý hrad, a teď hoří. Je čas zjistit, co se stalo. Na druhou stranu, jako v každém správném RPG, musím nejdřív vyrabovat naprosto všechno kolem sebe. Potom, co má Pavel všechno, co potřebuje, a potom, co se omluvím všem slovenským divákům za to, jak masakruje jejich jazyk, vybíhá Pavel z pokoje a jde ostatním říct, co se stalo. Tam potkáváme Josefa, místního zeměpána, kterému je tak trochu solidně jedno, že se nějaká zřícenina ještě trochu víc zhroutila, a mnohem víc ho zajímají stolní hry. A po většinu příběhu se stará převážně o Pexeso, novou hru, kterou dostal. Hele, jako Pexeso je zajímavý, musí si zapamatovat, kde obrázky, a pak otočit dva stejné obrázky a po každý prohrát, protože moje paměť... Josef ale ještě stihne poznamenat, že Pavel smrdí jako ožralé prase, a že by měl radši nejdřív udělat něco se sebou, než se bude starat o to, co se stalo nějakýmu hradu. Důvod pro jeho smutek, který každý den zapíjí, je ale žena, která ho opustila. A i když ji stále miluje, není si jistý, jestli se mu někdy podaří ji získat zpátky. Josef mu jenom řekne, že by se měl srovnat a dojít se radši pomodlit a pokecat si s Matějem v kapli. Takže doběhneme do kaple, kde na nás čeká pan mnich. Matěj požehná Pavlovi a řekne mu, že všechno bude lepší, ale Pavel se mu jenom vytlemí do obličeje a pošle ho s vírou do háje. Na druhou stranu by ho mohl tak trochu využít, a tak mu nabídne, aby s ním šel prozkoumat hořící trosky, aby zjistili, co se stalo, a tak se Matěj přidává do party. Ačkoliv vážně hodně nechce a radši by zůstal v kapli, ale Pavel mu tak trochu jaksi nedá na výběr. Už to tak nějak něco říká o tom, jaký hrdina to je. Tady v panství se toho dá ale najít ještě dost. První věc, co můžeme udělat, je vykrást naprosto všechny truhly a skříně, ve kterých občas najdeme třeba zákys nebo víno. Stejně tak se můžeme dostat do zamknutým truhly tím, že dáme víno jednomu strážnému a dostaneme od něj klíč, a tam můžeme ukrást 10 000 forintů. Jinak řečeno 30 korun. Tohle je přesně ten styl humoru, který naprosto zbožňuju. Stejně tak se můžeme podívat do sklepa, kde týpek zmíní existenci tajných dveří, ale když se ho zeptáme znova, tak nemá ponětí, o čem to mluvíme. Žádná tajná chodba tam ale není, jenom prostě rovná, naprosto normální zeď. Můžeme taky zajít za zbrojmistrem a pohádat se s ním. Tady mu můžete rozbít rypák nebo ho nechat být. A ještě jedna zajímavost. Studna, do které můžeme hodit minci. A pak další a další. Když jich tam hodíte dost, ozve se ale ze spodu hlas, který vás řve za to, že mu házíte mince do baráku. Ve studni totiž celou dobu žije vodník. Pavel ho chce zase zmlátit jako naprosto každýho, ale vodník se jen ponoří pod hladinu a vykašle se na něj. Postupně ale můžete najít dělobuch a vodníka jednoduše odpálit. Ještě jsem si teda pokecal s bylinkářem, který mi dal bylinky, a s jedním vojákem, který mi řekl, že kolem někdo krade víno lidem z truhel. Jo, kde by to tak asi mohl být? Jo, a tohle je Dusy, který hledá Ferryho. Ten se někam ztratil, tak snad ho postupně asi najde. Potom už se chystá velká výprava zatím zjistit, co se stalo. Ačkoliv si Pavel myslí, že možná jenom došlo k nehodě, nebo možná si jen děti hrály, celkový osud okolí se trochu provoní nebezpečím. Já možná bych neměl dělat odkazy na něco, co jsem ještě nezmínil, protože to jaksi nikomu nedojde, ale to je jedno. Po cestě ale narazíme na první nebezpečí, kterým jsou husiti. Můžete je uplatit, ale 20 korun je fakt hodně, takže jsem ochotný ohrozit život naší party. Po prvním boji s husity už nám ale nic nestojí v cestě a dobíháme na hrad.
U hradu už jen ale leží mrtvé tělo Turka, který se nejspíš udusil kouřem. To se Pavlovi a Matějovi vůbec nelíbí. Uvnitř rozpadlého hradu ale najdou podivné zrno. Vypadá to jako kávový zrnko, ačkoliv Pavel a Matěj nemají ponětí, co to je, a tak se chtějí radši zeptat země pána, jestli o tom něco neví. Vedle na zemi ještě leží podivné zařízení, o kterém si Matěj myslí, že by to mohl být hudební nástroj. Tady je to provonění, protože tam je kafe, to dává smysl, ne? Takže se tu děje něco nepříjemného a podivného. Ale než se Pavel a Matěj stihnou zdechnout, venku na ně čekají postavy zahalené ve fialových robách. Už tady to začíná být trochu zvláštní. Co tu chtějí kultisti, kdo založil ten požár a proč chtějí kávová zrnka? Možná v hospodě budou vědět víc. Matějovi se teda do hospody vůbec nechce a radši by šel rovnou domů, ale Pavel mu řekne, že tak trochu nemá na výběr a buď s ním půjde do hospody, nebo si dojde domů sám. A tak jde prostě s ním. V hospodě to ale není moc veselý. Hudba sice hezky hraje, hostinský se směje, ale opodál sedí jenom jeden zákazník. Od hospodského si můžete nakoupit zásoby potřebné k boji a taky se dozvědět něco zajímavého, co se děje v okolí. Ten nám ale teď neřekne, že město je zavřené, takže se tam teďka nedostaneme. Stejně je čas jít domů. Ještě jsem se teda kouknul k řece, kde ve vodě stál nahý stařík. Jo, to bylo trochu zvláštní a nečekaný, ale po promluvení s ním to mělo nakonec jednoduché vysvětlení. Borce prostě okradli o šaty a nechali ho tam. A tak se mu dal náhradní oblečení, aby se mohl vrátit domů, a za to mi dal starou helmu, kterou našel ve vodě. Docela fajn chlap. Po cestě domů jsem ještě prohledal jedno místo, kde byly hradby a chlápek, který se mi chystá rozbít nos. Jako fakt, každou chvíli, jako vážně na mě každou chvíli vylítne. Ale nakonec nic neudělal a už jsem šel zpátky za země pánem. Josef řekne, že ať už je ten podivný nástroj, co jsme našli, cokoliv, bylo by možná lepší na to povolat Adama, který by mohl vědět víc. A tak dostaneme zprávu, kterou musíme dát Jančimu, poslovi, který stojí někde u brány. Ještě se teda podívá na zrnko, ale neví přesně, co to je, i když má pocit, že něco podobného viděl v Perzii, kde z toho dělají horký nápoj. Je to kafe, však říkám, ne? Josef nabídne ostatním, že by si mohli zahrát karty, ale Pavel hrát nechce. A tak jdem hledat posla, kterým tak trochu musel jít někam jinam. Do kadibudky a u ní stojí Paula, Pavlova bývalá přítelkyně. Co ta tady dělá? Pavel je celý nadšený z toho, že se vrátila, a tak běží za ní, ale rychle dostane facku a Paula mu jen řekne, že z ní smrdí chlast, a odchází. Takže zpátky ke kadibudce. Tam sedí Janči a není mu úplně dobře. Popravdě má tak trochu docela brutální problémy s trávením, možná po tom, co mu Paula dala ochutnat kafe. A taky se s ním má potkat večer, což úplně netěší Pavla, kterýmu se nelíbí, že se stýká s jinými muži. Na tom teď ale úplně nezáleží, protože Janči mu je pořád solidně blbě. A tak doběhnou pro Josefa, aby se na něj šel podívat. Ten nám dá teď za úkol pro něj donést bylinky, který už předtím mám, a suchary, který se zrovna čerstvě dopekly. To udělá Jančimu dostatečně dobře na to, aby se mohl večer setkat s Paulou a mohli tak zjistit, co má za lubem s tím podivným horkým nápojem. Josef dá Jančimu na nohu pytlíček s prachem, který se pomalu sype, a můžou tak sledovat, kam s Paulou jdou. A tak, když večer padne, je čas sledovat stopu. Šli spolu na různý místa, z čehož jedno bylo Pavlova postel, ale Matěj se rozhodne tam Pavla nepustit, aby mu ušetřil šok, což je docela hezký. Stopa pak ale vede do sklepa, do naprosto normální dutý zdi, která rozhodně neobsahuje tajný průchod. A tak otevřou tajný průchod a dojdou ven, kde Paula a Janči stojí. Plán jde zatím dobře, kdyby teda Pavel nedostal záchvat po tom, co vidí, jak se spolu líbají. Pavel vyběhne ven a začne na ně křičet, ale z lesa vylezou další postavy v pláštích a je čas bojovat. No, ten obličej je fakt perfektní. Po boji je Josef brutálně naštvaný na Pavla za to, že to podělal, a tak se Pavel urazí a odejde. Matěj ještě vyslechne Jančiho ohledně toho, co se stalo, ale nic moc zajímavého se nedozví. A tak jde spát. Felvedek je RPG od základu do konce. Jako většina tahových RPG vám dá hned několik možností, co můžete dělat, zatímco je váš tah. Každý člen vaší party může zaútočit, čímž prostě fláknete jednoho z nepřátel, můžete použít finty, což jsou speciální útoky, které spotřebovávají zásoby, bránit se, což je pro zbabělce, nebo využít nějaký ten předmět z inventáře. Předměty v inventáři jsou tady ale vcelku zajímavý. Slivkové víno vám doplní zdraví, Alpa dokáže magicky oživit padlého člena party, Zákys vám vyléčí všechny nepříjemnosti a Vreco zásob vám dodá zásoby na speciální útok, ale jenom mimo boj, zatímco v boji vám zásoby dodá Kaša. A je tam toho mnohem víc, třeba předměty, které vám na dobro vylepší útok nebo další staty vašeho vybraného bojovníka.
Postupně můžete dostat i jiná vylepšení svého arzenálu. Novou zbraň, kde každá nabízí jinou fintu, střelnou zbraň, novou helmu nebo novou zbroj. To zní jako hodně věcí, o které se musíte starat, ale jak bylo perfektní pro mě, tohle je ze základu velmi jednoduché RPG, které se soustředí spíše na příběh než na přehnanou taktičnost. Hele, jako dohrál jsem to já, vážně si myslíte, že nad tím bylo potřeba přemýšlet? Zbrojí a zbraní je vcelku malý počet, finty jsou jednoduchý na pochopení a tak záleží proti komu jdete. Můžete třeba švihnout halapartnou a trefit všechny nepřátele najednou, ale zase jakmile mají zbroj, je to vcelku k ničemu. Pavel ale může zbroj speciálním útokem prorazit a tím ji oslabit. Nebo můžete vystřelit číp a nepřítele oslepit, pokud mu trefíte oči. A pokud vám tak trochu docházejí nápady, můžete nepřítele prostě štítem přetáhnout přes hlavu a omráčit ho, aby další kolo neútočil. Jsou to takové ty malé detaily, které z toho dělají tahové RPG, jak má být, ale nikdy na vás nevytáhne nic složitýho, na čím byste museli 20 minut uvažovat, než uděláte další tah. A já si toho osobně vážím. Jakmile do toho přimícháte ty bizarnosti a slovenský humor, který je plný cynismu, chytne mě to víc než klasická fantasy zápletka, kterou má velký množství tahových RPG. Jakmile si tak zvolíte, kdo ve vaší partě co bude dělat a odehraje se vaše část boje, pak musíte jen sledovat a doufat, že vás nepřítel naprosto nerozdrtí. Pokud by k tomu nakonec přeci jenom došlo, neměli byste zapomínat ukládat. Hra sice teda sama ukládá jednou za čas, když se stane něco důležitýho, ale jestli jste jako já, budete to tlačítko na uložení mačkat pořád dokola, protože nevěříte vlastním rozhodnutím. Boje jsou tu, jak jsem řekl, samo o sobě velmi jednoduché, ale ne obtížností. Jsou simplistický, ale pořád se našly momenty, kdy jsem dostal neuvěřitelně rozbito a pak jsem musel celý boj opakovat. Nikdy mi naštěstí boj nedal víc jak dva pokusy, ale častokrát se prostě stalo, že jsem na poprvé byl až moc agresivní, nebo se dostatečně nepřipravil a šel jsem do boje bez Alpy. Takže když mi Matěj umřel, nemohl jsem ho oživit a Pavel toho zvládne jen tolik proti třem nepřátelům. Je tak potřeba mít vždycky zásoby u sebe. Dost kaše, dost vínka a hlavně Alpu pro případ, že to nevyjde. Obchodník byl naštěstí většinu času na dosah ruky, takže jsem nemusel úplně zoufale hledat. Další maličkosti jsou taky místa, kde se můžete pomodlit a kompletně se vyléčit. A častokrát tak dojde k tomu malému rozmýšlení, jestli chcete vyplýtvat svoje zásoby, nebo obětujete reálný čas a doběhnete zpátky do kaple, abyste ušetřili pár těch vínek. Felvidek ale není jenom o boji, protože velkou část tvoří i běhání kolem a mluvení s lidmi. Vaše animace je jednoduchá a trhavá, což dává překvapivě příjemný komický pohled na běžící skupinu. Když mluvíte s lidmi, sem tam máte možnost vybrat odpověď, ale většinu času jen čtete v okénku dialog, který se odehrává a dál přispívá k představě o tom, jak tenhle svět funguje. Felvidek je ze základu komediální RPG s občasným černým humorem a pár, ale vážně jen pár vážnými momenty. A většinu času ten humor funguje. Prostě nemůžete nemilovat některý ty keci, který ze sebe postavy vypustí. Takže se celkově nebere moc vážně a to tady prostě funguje dobře. A každou vteřinu jsem si užil a všechny postavy jsem si dokázal rychle oblíbit. Prostě podívej na ten jeho úsměv, toho nemůžeš nemilovat. Jak už jsem říkal, grafika je tady to, co mě okamžitě k Felvidku přitáhlo. Celý vzhled je laděný jen do pár barev, nejčastěji přecházející někde mezi černou, bílou a vyblitě rudou. Rudá se ale občas mění na žlutou, zelenou nebo třeba fialovou. Určitě se tomu nějak říká, možná je to prostě jenom dvojbarevná malba, dvojtónová malba, dvojtón, ale všechno má ten svůj jednoduše depresivní pocit, že tenhle svět je solidně v háji. Nikdo se nemá vyloženě dobře, ale lidi se i tak snaží přežít s tím málem, co mají a doufají v to, že to někdy bude lepší, i když se na ně nebezpečí valí ze všech stran. To samé popisují i obličeje, které se ukážou zblízka při dialozích. A ať už se jedná o vojáky, šílené husity nebo třeba jen obyčejné poddané, ze všech cítíte, že tady šlo do vzhledu postav hodně práce a každý má svůj charakter. Na Pavlovi je celou tu dobu vidět, že i když jde všechno solidně do háje, snaží se udržet co nejvíc v pohodě. A celkově mu je všechno tak trochu jedno, protože potom co ztratil svoji ženu, tak mu na ničem jiném popravdě tolik nezáleží. Nebo možná za to může pár těch flašek vína, co jsem do něj při každém boji nalil. Matěj na druhou stranu se tváří moudře a učeně, ale i na něm je vidět, že na věci pohlíží s tou otevřeností a doufá, že bude moct být Pavlovi užitečný, i když uvnitř ho trochu zžírá, že s ním vůbec musí jít. Nepřátelé stejně tak hned jen tak nezapomenete. Každý má svůj vlastní design, který vám hned řekne, jaký styl útoku bude používat a na koho se zaměřit prvního. A když začne Felvidek zacházet postupně do své hororové části, tak dokáže i ten surrealismus zobrazit vážně dobře. Felvidek je prostě vibe sám o sobě a nedá se zapřít, jak detailně jednoduchý to všechno je. Jo, to dává smysl. Ale jo, dává. Sleduj, podívej na tyhle hradby, na střechy a tašky na nich. Jako samo o sobě si řekne, že tam není moc detailů, ale vypadá to jako, že tam je fakt hodně detailů. Já nevím, jak to vysvětlit.
Prostě každý jeden moment je skvěle zpracovaný a žádná lokace tu nevypadá, jako by byla prostě jenom vytvořená na poslední chvíli. I když jako, co já vím, hele, možná jo, třeba prostě byly všechny scény vytvořený v rámci jednoho dne. A to by si poprvé zasloužilo ještě větší potlesk. Každý jeden moment, ať už v boji nebo mimo něj, nikdy jsem neměl pocit, že by mi tam něco chybělo. Když už zmiňuji ten boj, všechny vaše útoky, i léčení a další věci jsou vidět v podstatě z pohledu první osoby. Když se chcete vyléčit, vidíte, jak ruka otevírá s hlasitým popnutím flašku a náš milý Pavel ji celou leje do sebe s naprostou plynulostí. Švihnutím mečem, střela z pistole, vylívání alpy napadlýho spolubojovníka, žraní kaše uprostřed boje, zatímco na vás nepřítel jenom zírá. To všechno vypadá prostě skvěle a jednotlivé části mě nikdy neunavily. Navíc díky tomu, že je Felvidek vcelku krátká hra a pohodový hraní vám dá kolem 5 hodin, vás žádná lokace nezačne nudit a budete chtít prozkoumat každý jeden kout. Tady přesně je vidět, že hra nemusí mít 60 hodin procházení pustinou, ale stačí jenom pár hodinek s malým světem, který toho má dost co nabídnout. Tohle je taky ten důvod, proč indie hry postupně přebírají moc, protože malí tvůrci se nebojí zkoušet a především protože omezení vyvolává jistou formu kreativity. Tak nějak se bojím toho, že kdyby Felvidek nebyl udělaný v RPG Makeru, ale třeba v Unrealu, by mohl přijít ten naprosto nelogický moment toho, tyjo, co kdybych tam přidal pár těch particle efektů, možná nějaký lens flare, a pak by se to celý rozpadlo. A nebo si možná jenom domýšlím zbytečně věci a jsem idiot, což je ta pravděpodobnější možnost. A další část, kterou nesmím přehlídnout, jsou občasný 3D animace, kterých tam sice je jenom pár, ale stále udržují ten samý pocit a nijak se neperou s 2D částmi. Samozřejmě bych jich tam rád viděl víc, ale možná právě díky tomu, jak málo jich tady bylo, se zdály tak speciální. Pavel v nich prostě vypadá skvěle a dokázal bych si klidně představit i celou hru s tímhle stylem. A Harry, co další? Hudba a zvuky, let's go. Ani tady se očividně nikdo neflákal. Už od začátku hudba zní prostě skvěle a u hlavního menu jsem jamoval několik minut, než jsem začal novou hru. Nástroje hodící se k době, ve které se Felvidek odehrává, se postupně mění na víc moderní nástroje. Trumpety nahrazuje kytara, postupně elektronický zvuky a v určitých částech rozbitě znějící industriální hudba ukazující, že všechno je solidně v háji a odpojujeme se od pravidel normálního světa. Vyloženě nemůžu pořádně vysvětlit, jak skvěle to celý zní. A tohle je jeden z těch soundtracků, u kterého si dokážu představit, že některý lidi budou sedět hodiny. Ale hudba není všechno. Dohromady to musí spojovat i zvuky. A ty jsou tady skvělý. Kromě jedné malé části, a k tomu se dostanu. Co slyšíte při hraní nejčastěji jsou kroky naší skupiny. Ačkoliv je slyšíte v podstatě pořád, jsou dost jednoduchý a příjemný. Nikdy se mi nezačaly zarývat do hlavy. Taky ten fakt, že se mění podle toho, na co šlapete, je prostě fajn malý detail. Není tu žádný dubbing a postavy nedělají ani žádný zvuky přimluvení. A to je popravdě dobře, protože si nejsem úplně jistý, jestli by se tam dubbing vůbec hodil a nekazil by jenom celkovou atmosféru. Takhle si v klidu můžete užít čtení a sami si domyslet, jak asi postavy budou znít a jakým tónem danou věc řeknou. Nejvíc zvuku ale uslyšíte při boji. Začne hrát akční hudba, chystá se ta pořádná bitka a tak chcete slyšet ten crispy zvuk boje, který se do takové hry hodí. A i ten tady čeká. Slyšíte cinkání zbroje, švihání zbraní, křupání kostí při zásahu, výstřely a ty nejlepší věci čekají u speciálních útoků. Matějovo požehnání znělo prostě skvěle a pokaždý, když jsem ho použil, jsem si užil ten zvuk. Plus taky, když se vyléčíte, dostanete prostě příjemný zvuk zvonu, říkající, že se cítíte líp. A spojíte si to takovým tím způsobem v mozku a budete milovat ten zvuk. Je to pavolský reflex. Nicméně jo, zvuky boje jsou v RPG extrémně důležitý, protože pokud to nezní dobře, tak mě to začne solidně rychle štvát. A jelikož je to RPG, kde se bojuje každý 2 minuty, tak fakt nechci slyšet žádný nepříjemný zvuky, který by mě štvaly. Je tu pro mě ale jeden malinký moment, který by podle mě se dal vcelku jednoduše fixnout. Nebo možná ne, ale já jsem nikdy hru neudělal. Když nepřítele porazíte, zakřičí, tak nějak jak by člověk udělal, což dává smysl. Ale postupně bojujete i proti nepřirozeně vypadajícím mutantům, který úplně nevypadají, jako že by měli křičet po smrti jako člověk, ale křičí. To mi popravdě malinko vadilo. Není to vyloženě obří problém, ale celou dobu jsem na to myslel a snažil si to pro sebe nějak vysvětlit, že možná po smrti se vrátí ta část lidskosti a zakřičí naposledy jako člověk, ale stejně mi to tam prostě nesedí.
Jinak se ale nedá zapřít, že zvuk je tady jednoduše perfektně funkční. Hudba je skvělá, náhodný zvuky, který slyšíte kolem, ať už při běhání v menu nebo při boji, jsou skvěle vybrané a dobře podkreslují to, co se zrovna děje na obrazovce. A tady přichází zbytek příběhu a spoiler varování, takže pokud jste ještě Felvidek nehráli a máte to v plánu, prostě přeskočte na čas, který vidíte na obrazovce. A pokud ne, tak pokračujeme dál. Když se Pavel probudí, do jeho pokoje vyšplhalo monstrum, který ale rychle zamorduje. Problém ale je, že to nebylo prostě jenom monstrum. Toto Janči, přeměněný na monstrum. Poznají ho podle jeho oblečení a křivých zubů. Matěj řekne, že to byli kacíři uctívající jakéhosi Zarvana a ti ho museli proklít a přeměnit. Mrtvé tělo je pak přemístěno do sklepa k ledu, aby vydrželo, než přijede Adam, který provede pitvu. Ale i tak je jasné, že to je solidně v háji. Především když Josef chce hrát člověčené zlobce. To už ví, že jsou špatné časy. Pavel ale nemá na hraní pořád náladu a chce zajít do města a poptat se, co zajímavého se kolem děje. Popravdě jsem byl vážně zklamaný, že jsem si nemohl zahrát to Pexeso, takže kdyby Brozev tohle video někdy viděl? Pexeso DLC? Nebo update, prosím? Po cestě jsem pak ještě zaběhnul do hospody, kde jsem se od jednoho borce dozvěděl, že mu někdo ukradl desky na most, který chtěl postavit, takže jsem si to zapsal do mozkových stěn a byl čas pokračovat. Takže vzhůru do města, které je teď už otevřené. Tam jsem se hned od prvního vesničana dozvěděl další info o kafi. Říkají tomu Kwawa, což je jenom jiné jméno pro kafe, takže tomu budu prostě říkat kafe. Pár lidí už mohlo okoštovat a podle všeho docela chutná dobrota, třeba se to ve světě i uchytí. Pradlena vedle nám ale řekne, že spousta mladých z města se dala ke kultistům a dělají divné věci a chovají se agresivně, ale nikdo s tím nic nedělá. Prostě zmizí a jdou dělat podivné věci zahalení ve fialových robách. Dospělí nevidí, co s nimi, přesvědčit se nedají a bojí se, co vlastně po nocích dělávají. Plus taky se po městě pohybuje zloděj, který překvapivě není já, a vykrádá lidi i za bílýho dne. A s tím taky nikdo nic nedělá. Takže bychom si možná mohli promluvit s tím jediným, kdo by s tím mohl něco udělat. S rychtářem. Nejdřív ale pohladit psa. Je skvělý, že jediná možnost je ano, prostě pohladíte psa. Tak je to správně. Panu rychtářovi předáme psaní od Josefa a vůbec se mu nelíbí, co se v něm píše. Nejenže mají už nějakou dobu problémy s Turky a Husity, ale teď se k tomu ještě přidávají kultisti a monstra. Jsou to celku špatný časy pro všechny. Rychtář sice řekne, že o monstrech a kultistech už nějakou dobu ví, ale jinak nemá žádný informace o tom, co dělají. Řekne ale, že bychom si mohli promluvit s Židem a místním farářem, aby získali nějaký informace. Problém ale teda je, že pan farář se nedá tak snadno najít. To možná protože je přesně tam, kde byste faráře nečekali. V nevěstinci. Matějovi se tam vážně hodně nechce, ale když se dozví, že tam je farář, nemá jinou možnost než jít dovnitř. Tam si farář sedí a popíjí kafíčko a tak mu Matěj pohrozí, že ho nechá vyloučit z církve. Farář ale nabídne, že sám odejde, pokud ho dokážou porazit v boji. A Matěj je to poprvé štve tak moc, že je ochotný se s ním porvat. Než to ale stihnou, omluví se, že ještě potřebuje na záchod a zdrhne. A tak jdou za ním, aby ho zmlátili. Jenomže po cestě jsem narazil na ještě jednu smůlu. Zloděje, nebo teda přesněji zlodějku, kterou jsem přistihl přičinu. A možná jsem si měl dát prostě odchod, protože potom, co jí Pavel konfrontuje, si přivolá posily. Pavel i Matěj dostanou solidně přes hubu a když se probudí, všechno jejich oblečení i výbava jsou pryč. Rip. Alespoň teda kalhoty furt máme, takže tak špatný to není. Teď musíme ale přerušit hledání faráře a jít hledat zloděje. Výhoda teda je, že Pavel při rvačce stihnul strhnout zlodějce kápy, takže by ji mohl někdo vyčmuchat. Třeba pes, který ho má pan rychtář. Po malé domluvě s rychtářem nám půjčí psa na hledání a řekne, že zlodějka vzala i náhrdelník jeho ženy a máme ho přinést zpátky. Tak jo, další úkoly, proč ne? A hodný pejsek Nora hledá. A když dojdeme do lesa, začne štěkat, že zloději jsou blízko. Pod tajnými dveřmi se schovávají v tunelu. Nejsem si úplně jistý, jestli je dobrý nápad tam líst, především potom, co už jsme jednou dostali na bodku, a dojde k krvačce, ve který dostaneme totálně na hubu. Především protože na své straně mají zmotovaného borce, který dává brutální facky. A tak je trochu čas umřít. Ale plán Idy, ty zlodějky přeruší kultisti, kteří vtrhnou dovnitř a jednoduše nepřítel mýho nepřítele je sice pořád můj nepřítel, ale prostě spolu jdeme zabít ty kultisty. Po boji Idě ale trochu dojde, že zůstala úplně sama. Všichni její společníci jsou po smrti. Vezmeme si svoje věci a necháme ji tam. Vcelku solidní smolík. Problém ale je, že rychtářův náhrdelník tam není a měl ho jiný borec, který utíkal na sever od města. To je pěkně blbý, takže musíme zjistit, kde je. Nejdřív bychom ale mohli trochu sejmout pana faráře, než se rozhodne zdrhnout někam jinam.
Farář se ale utíkat nechystá, místo toho si sehnal ochranku. Dva borce ve zbroji, kteří za něj budou bojovat. Pavel se ještě nejdřív zeptá faráře na kávové zrno, které mají v kapse, a ten si všimne, že na našem zrníčku je podivná kresba démona, takže s ním je něco divného. Možná bychom to mohli dát otestovat nějakému zvířeti, abychom zjistili, jaká v tom je dobrůdka. Tady se dozvíme, že kafe po městě prodává vybraným zákazníkům Valer, borec menšího vzrůstu, ale dál už farář nechce nic říct a jde se bojovat. Farářova ochranka je ale solidně slabá a potom, co dostanou namláceno, zdrhnou pryč. Matěj chce za nima běžet, aby zjistil víc informací, ale na tom teď nezáleží. Čas nakrmit prokletým kávovým zrnem slepici, který to moc nechutná. A popravdě si nejsem jistý, jestli normální kafe by jim vyloženě chutnalo. Tak, a teď najdete náhrdelník. Nad městem vlezeme do lesa, kde můžeme najít Mariana, jak sbírá hrušky. Jusiho, který pořád hledá svého kamaráda, a taky zloděje, kterým jsem rozbil čumáky. Popravdě nevím, kolik dokážu ještě vymyslet výrazu pro to, jak někomu namlátit, jako trochu mi dochází nápady. Tam jsem taky ale konečně našel žida, který si to jde trochu hodit po tom, co ho husiti sejmuli. Pokřtili ho a nacpali mu do pusy huspeninu. Tohle je tak debilní černý humor, ale já to zbožňuju. Ale možná by nám pomohl, kdyby mu husity dostali z baráku. Problém ale je, že jich tam je vážně hodně a my jsme tak trochu jenom dva. To mě ale nemůže zastavit, jako já budu bojovat dokud... OK, fajn, možná by to chtělo nějaký posily. Ještě se rozhlídneme kolem a na jedné cestě stojí útes, u kterého je borec, který řekne, že ukradl dřevěný desky, které tam stály. Pavel jenom pohrozí mečem a desky jsou hezky naskládaný zpátky. To bylo popravdě jednodušší, než jsem čekal, takže týpek v hospodě jde postavit nový most. Doběhl jsem se ještě kouknout nahoru, kde jsem našel borce, který to tak trochu nedal, a když si hrál s dělobuchem, tak mu to maličko urvalo ručičky a zbytek životu z těla. Jinak řečeno, je mrtvej. Ale hej, mám dělobuch. To by se mohlo hodit? A ještě zbývá jedna část lesa, kde se ale děje něco trochu temnějšího. Z lesa se blíží něco velkýho. Tady jsem byl zmatený. Nejdřív jsem popravdě myslel, že se hra prostě jenom rozbila, protože jsem útočil do prázdna. Ale nerozbila, nepřítel je neviditelný. Švihnul jsem do prázdna, ale očividně co nevidím, to nemůžu trefit. Vyloženě jsem myslel, že mám utíkat nebo prostě musím umřít, ale měl jsem ten dělobuch, tak jsem to prostě zkusil. A fungovalo to. Tady mě hra vážně překvapila a nečekal jsem, že to bude fungovat. Prostě to byl takový poslední zoufalý pokus a když ten dělobuch nepřítele zasáhnul, tak jsem chvíli jen zíral na obrazovku a nemohl jsem uvěřit tomu, že to vážně vyšlo. Ale jako hej, nakonec, dobré, ne? A tak monstrum uteklo, a tak jednoduchý to nebude. A tak po naprosto odvážným uložení jsem musel dát dalšího facana. Po poražení hrozivého mutanta jsem našel mrtvé tělo s medailonem, který patřil Richtářově ženě. Čas mohu jít vrátit zpátky. Richtář celý nadšenej se vzal náhrdelník zpátky a řekl mi, že mi splní jakýkoliv přání, což nikdy není dobrý nápad. A tak si Pavel řekne o celý jeho dům. A jedna věc se musí nechat. Richtář z toho není úplně nadšenej, ale vyloženě neprotestuje. Je jenom jako, dělaj si sradu? Tak jo, no. A jako pak mu ho prostě dá. Skvělý je, že pak ve druhém patře můžeme najít jeho dceru, která je jako, vy jste tátovi kolegové. A Pavel se svým úsměvem jí prostě vpálí do ksichtu, že přišli o barák. To je přesně ten důvod, proč je tohle nejlepší postava. Zpátky k židovu problému z husity. Stačí doběhnout zpátky k zeměpánovi a říct mu o posily, a teď máme další dva bojovníky v partě. Čas husity sejmout, což ve čtyřech naštěstí není tak těžký. Pak jenom dáme chlapům za pomoc na pivko a je čas pokecat s židem, který staví nový vynález. Říká tomu Nolab, i když Mati navrhne, že balón by mohlo znít trochu líp. Co ale ví o kultistech? Řekne, že kultisti se scházejí v opevněném sídle, tam, kde nás předtím nechtěli pustit, a týpek u brány vyhrožoval hubu rozbitím, a taky, že se dají všichni poznat podle značky upířích zubů. Zajímavý. Na cestě od žida ale ještě v lese narážíme na pár zajímavých lidí. Tady je místní farář a jeho dva kumpáni. Borci si jenom hráli na ochranku, ale ve skutečnosti si to tak trochu vymysleli a jsou jenom farářovi příbuzní. Pavel s Matějem je pak trochu vyděsí a dostanou z nich ořechovici. Čas jít spát. A tak se Matěj a Pavel přesouvají do hospody. Tam dojde k jednomu z mála vážných momentů Felvideku, kdy Pavel přizná, proč tak moc pije. Pavel vzpomíná na bitvu, kterou prohráli proti Turkům, a když se mu už šavle dotýkala krku, tak jenom těsně unikl smrti. Od té doby cítí chladný místo tam, kde se ho ostří dotýkal. Deep. Čas už jít spát, ale teď dostáváme kontrolu nad jinou postavou, kde je nám ukázáno, že posel doběhl za Adamem a přinesl mu zprávu o tom, aby se dostavil za Josefem. Adam se teď vydává na cestu, aby jim pomohl. Tak krásné ráno, vítejte zpátky v hospodě, kde znovu získáváme kontrolu nad Pavlem a Matějem. Čas se nějak dostat ke kultistům do pevnosti. A tady nám pomůže hospodský, který řekne, že nějakýho chlapa týrají u řeky. No tady je. Husiti potápí jednoho z kultistů pod hladinu a druhý nás prosí o pomoc. To by se mohlo hodit.
A tak, když husity zabijeme a kultistu zachráníme, jim Pavel řekne, že se chtějí přidat k nim. Kultisti jim věří a dostanou je do pevnosti. Ale to úplně nestačí a aby se dostali přímo k panu vedoucímu, musí splnit zkoušku. Pan zeměpán Josef si totiž podle všeho v pokoji schovává malůvku téměř nahý ženy. A pokud jim ji přineseme, budou nám věřit. Dává smysl, tak jo? Tady tak trochu pomáhá, že ale Josefa známe, a tak bude asi nejjednodušší se ho na to prostě zeptat. A jedna věc se musí Josefovi nechat. Trochu se za to stydí, ale prostě je jako, tak já vám to teda ukážu. A jde vzít obraz. Cool. Zbožňuji mimochodem tady ten moment, kdy Pavel doběhne s obrázkem k bráně kultistů, týpek po něm chce heslo a Pavel ho prostě seřve, jak je sakra možný, že si ho nepamatuje. A pak je tam prostě ten smutný smajlík. Tohle je prostě ten humor, pro který žiju. Ale jsme puštěni dovnitř a konečně se můžeme potkat s panem vedoucím. Tohle je Ignác, který toto celý vede. Pavel řekne, že on a Matěj mají velký zájem o to se přidat ke kultu. A řekne, že on se chce přidat, protože ho žena opustila a Matěj se zřeknul víry a tak chce taky do kultu. No problémo, věř mi bráško. A Ignác řekne, že si to ověří, ale má pro nás ještě jeden úkol. Musíme najít Bohdana, který se rozhodl z kultu utéct a zradit je. Poznáme ho podle tetování upířích zubů na zadko. A myšlenka je jednoduchá. Sejmout ho, odříznout mu půlku s tetováním a přinést ji jako důkaz. Ještě v sídle stačí najít malou tajnou chodbičku a odblokovat dveře, jenom do zálohy. A jdeme dál. Ve městě se ale zatím děje něco trochu divného. Postava zahalená v kápi skáče k panu Richtáři. Prostě podívej na ní, jak hopká, tak jdeme dovnitř, kde sice čeká ochranka, ale ta dostane rychle nakopáno a Richtář má teď co vysvětlovat. Na stole leží obří pytle kávových zrn a po menším pohrození mečem Richtář vyklopí, odkud je má. Dává mu je jistý koreň, který je dováží z Afriky. Richtářovi se ale už moc nelíbí, že si lidi začínají trochu všímat kafe a taky, že kultisti jsou trochu nepříjemný, a tak si našli vlastní nový zdroj v Africe a chystají se kořena odstřihnout. Teď hezky potichoučku chtějí zdrhnout, ale vědí, že kultisti chtějí teď Richtáře taky sejmout, a tak nás poprosí o to, abychom ho ochránili. Matěj a Pavel tomu sice trochu nevěří, ale stejně si dojdou za Josefem pro posily a uvidí, jak se to vyvrbí. Prostě pošlou Richtáře do lesa, zatímco budou sledovat opodál, a pokud na něj kultisti zaútočí, budou vědět, že to je pravda a pomůžou mu. Easy peasy, docela jednoduchá logika. A jak se zdá, byla to pravda a kultisti ho vážně chtějí zabít. Bohužel pro ně Pavel a spol jsou silnější. Richtář je teďka celý štěstím bez sebe a dá nám 300 korun a přístup k tajný zbrojnici, do který nás má pustit pan farář. Nice. Problém ale teda je, že farář chce ještě pomoct jednou malou věcičkou. Chodí za ním pořád jedna holka, která ho má ráda, a tak se jí máme prostě zbavit. Ne jako zabít, prostě jenom poslat do háje. Jenomže ta zase řekne, že ho má vážně ráda a jelikož má pan farář rád umění, tak bychom jí mohli přinést obraz, aby obměkčila jeho srdce. Tak jako jsem jako donášková služba nebo něco? Zpátky ve městě se ale zatím děje něco divného. Zase. Děje se tam opravdu někdy něco normálního? Přiběhne za náma jeden borec a řekne, že dva rodičové potřebují pomoc jejich dcerou, která se dala ke kultistům a zdrhla. Matěj si přečte její deníček a tam se dozví, že se kvůli lásce dala ke kultistům a teď na svou lásku čeká na útesu. Problém ale je, že její láska nepřichází a tak nám řekne, že pokud jí přivedeme jejího přítele, tak půjde domů za rodiči. Tak jo, tak jdeme hledat Matouše, jejího přítele. Ale když ho najdeme, tak se ukáže, že má trochu jiný plány a tancuje skoro nahý s jiným mužem. A Pavel vyloženě je jako bráško, to nám nikdo neuvěří, potřebujeme důkaz. A tak to Matěj nakreslí, aby mohli holce u útesu ukázat, co se stalo. Prostě. No a Anička, jak se ta holka jmenuje, je vyloženě jako malůvka. Dostatečný důkaz, jdu skočit a prostě sebou jít dnes útesu. Je v pohodě mimochodem, Pavel a Matěj dole prostě seberou z vody a dotáhnu domů k rodičům. Velká výhoda je, že holka se teď vzdala kultistů a tak je zase hodná dcera, takže docela výhra. Zpátky k obrazu pro farářovu lásku, kterou můžeme dostat za mostem na útesu, tam kde předtím slečna Anička skočila extrémní šipku a koupíme ho za těch pár korun, což je moc hezký. Proč na druhou stranu Matěj nemohl nakreslit nějaký ten pěkný obraz, jo? Umí nakreslit dva týpky, jak tancují v rámci vteřin, ale nedokáže udělat prostě pěknou malbu. Ale jako je to pěkný obraz a tak, když ho dáme holce u řeky, donese ho faráři a ten se do ní hnedka zamiluje. Celku jednoduchý. Takže jo, čas na řezání zadku. Musíme najít Bohdana, který se teď skrývá v kostele. Pavel je ale dobrák od kosti a tak mu nechce ublížit. Teda jenom mu uřízne kus zadku, ale nechá ho naživu, takže pořád dobrý.
Bohdan ale ví dost užitečných informací. To on měl na starost zaklínání kávových zrn. Za to tak trošičku může Ahriman, démon, kterého drží v katakombách a na jeho hořící hlavě praží prokletý kávový zrna, který potom mění lidi na stvůry. Původní plán byl použít prokletý kafe na husity, ale postupně se to začalo vymykat kontrole a prokletý kafe se podávalo i normálním měšťanům. Bohdan se rozhodl pražení sabotovat a pak zdrhnul. Zmíní ale ještě, že držení Ahrimana má teď na starosti Pauli. Pavlova bývalá přítelkyně. To bude docela trapný. Po domluvě s Josefem je Bohdan potom ukryt a řekne, že je čas kultisty dostat a kdyby se něco náhodou podělalo, tak budou zálohy čekat venku, stačí dát signál. Matěj navrhne, že kdyby se něco pokazilo, tak se podívá z okna a to bude znak pro útok. A tak, teď s odříznutým tetováním se dostavujeme k Ignácovi, kde je náš úkol ukrást jeho zápisník, ve kterým bychom mohli zjistit, jak se dostat ke Kořenovi a celou operaci zastavit. Problém ale je, že jak Ignác řekl, že si informace o nás ověří, tak to taky udělal a už ví, že jsme podvodníci. Takže Matěj se jenom nenápadně podívá z okýnka a dojde k boji. Po totálním zničení kultu se Ignác otrávil a tak nezbylo moc co dělat, byl čas zdrhnout i se zápisníkem. Ten je sice dost krypticky napsaný, ale Matěj ho dokáže vyluštit a zjistí, že se chystá setkání s Kořenem v hospodě. Než ale dojdeme do hospody, zastaví nás Anička, která nám řekne, že kultisti nejsou úplně nadšený z Ignácovy smrti a chystají se zabít země pána Josefa. Jo, tak bychom možná mohli plány trošičku pozměnit a běžíme zpátky za Josefem ho varovat. To je popravdě ale vcelku jenom malý pozdržení. A tak když kultisti vlezou do okna v kapli, tak dostanou totálně zničeno. Pak ještě přiběhne Jussi, který jde varovat Josefa, ale přišel tak trochu moc pozdě a tak jen řekne, že je fajn, že Josef je v pohodě a jde znova hledat Ferryho. Kde ten vlastně sakra je? Čas jít do hospody, ale Matěj se rozhodne, že chce Pavlovi pomoct, aby už tolik nepil, a tak navrhne, že si prohodí oblečení. Když bude Pavel převlečený za mnicha, nebude divný, že nebude pít, a Matěj bude pít za něj. Proti čemuž Pavel nic moc nenamítá, protože chce prostě vidět, jak se Matěj spije pod obraz. A tak se jde vyzvídat informace, protože u stolu sedí Kořen. Ten řekne, že má rád kafe a že ho rozváží, ale než se Matěj stihne dozvědět víc, přijde nová postava. A Matěj v podnapilým stavu se začne trochu až moc rozhazovat kolem a vyzve novýho rytíře na férovku. A dopadne to asi tak, jak byste čekali. Matěj dostane jednoduše přes hubu. Pavel ho pak jen odtáhne do postele a nechá ho odpočívat. Fajn moment si s rytířem pokecat. Tohle je Marek, který si hezky popovídá s Pavlem, který se vydává za Matěje, a tak mu nevadí mu v podnapilým stavu prozradit pár informací. Marka si najal Kořen jako ochranku a taky pro něj hledá kupce kávových zrn. Marek se pak ale omluví a jde ven. Stejně tak se i Pavel omluví a jde zvracet. Venku ale přeslechne konverzaci mezi Kořenem a Markem. Podle všeho se chystá nějaká akce a Kořen moc dobře ví o Pavlovi, ale myslí si, že o toho se právě postaral, i když zmlátili Matěje. Stejně tak prozradí, že se brzy dostanou k pekelnému ohni a už nebudou dál potřebovat pomoc démona. Pavel to jde říct Matějovi, ale oba jsou solidně slabí a jdou prostě spát. Když se ale Pavel probudí, tak je celá hospoda prázdná a kultisti táhnou pryč spícího Matěje, protože si pořád myslí, že to je ten rytíř, který ho měli sejmout. Když ale přijde Paula, dojde jí, co se vlastně stalo. Pavel se ale jen tak nedá a Paulu znehybní. Řekne jí, že jí celou dobu miluje a že nechápe, jak se mohla přidat ke kultistům, ale Paula obrátí kartu a řekne mu, že jí Kořen jenom ovládal a pořád ho miluje. No a Pavel jako správný zamilovaný idiot jí to uvěří a rozváží jí. To se ale tak trochu nevyplatí, protože v momentu slabosti ho bodne dýkou do břicha. Teď dostáváme na chvíli kontrolu nad Paulou, která jde Markovi oznámit, že se postarala o Pavla. Ten jí ale nevěří ani slovo a myslí si, že ho chce akorát oklamat, a tak dojde k boji, který Paula prohrává. Pomlácená tak utíká z boje a schovává se v lese. A tady přichází popravdě ta nejlepší scéna. Je to prostě brutálně trippy moment, kdy Pavel umírá a vidí, jak před ním snad sám ďábel tančí, a pak sestupuje anděl z nebe a předává mu ohnivý meč, kterým může všechno to zlo zastavit. A tohle není jenom halucinace. A tak když do hospody doráží Adam, meč je skutečný a leží na podlaze a Pavel přežívá svůj vlastní smrt. Tahle hra je občas strašně divná, ale tohle bylo fakt extrémně cool. Adam se teď přidává do skupiny a je čas zachránit Matěje, který ho teď kultisti drží a chtějí za něj výkupný. Pavel ale nemá úplně náladu na to smlouvat, a tak kultisti prostě porazí a Matěj je znovu v bezpečí. Musíme jít zastavit kultisty. Ale Josef má trochu jiný problémy, protože kultisti zaútočili na město a zabijí nevinné obyvatele. A tak se rozdělí. Pavel, Adam a Matěj jdou zastavit rituál, zatímco Josef a ostatní se chystají zachránit obyvatele města. Kultisti ale zatím v lese chytají Kořena a plán se dává do pohybu. Čas běžet a když se dostáváme do města, je to tam vážně solidně blbý. Nejenže lidi umírají, ale taky podpálili Pavlův barák. Po velkém boji s kultisty se akorát objeví další a je čas utíkat.
Nebo teda jako můžu prostě bojovat s kultisty, který přicházejí. Ono, hra očividně naznačuje, že bych neměl, ale to mě nemůže zastavit. A po dlouhým těžkým boji jsem je dokázal porazit. Po celém městě se to hemží fialově oblečenými bojovníky a monstry a jediná cesta dál je směrem ke kostelu, kde se schovává většina přeživších, který jenom pláčou nad tím, jaký osud je potkal a že vlastní děti zabijí. Protože, jak už bylo řečeno, většina kultistů byli mladí lidé z města. V kostele je ale i žid, který má jediný prostředek, co by partu mohl dostat tam, kam potřebujou. Balón. A za pomocí Pavlova hořícího meče by s ním mohli poprvé vzlétnout. Je skvělý, jak dávají veškerou důvěru tomu, že to bude fungovat, i když si nikdo není úplně jistý. Ale funguje to. A tak vzlétají a dolétají do doupěte, kde drží Ahrimana. Démon se pokusí s Pavlem smlouvat, ale teď není úplně čas na kecání a jde se bojovat. A co si budem, Ahriman není vyložený jednoduchý soupeř. Dokáže vám prostě oddělat člena skupiny na jednu ránu jako nic. A tak jsem se musel vážně snažit, abych zůstal naživu. Potom, co je ale Ahriman mrtev, jeho plamen pohasíná a Pavel po něm sbírá proklatý meč. Který z toho, co jsem pochopil, nic nedělá? Asi? Nicméně, co máme dělat dál, nám řeknou kresby na zdi. Potřebujeme najít gargoyla a narvat mu chapadlo z nestvůry do pusy a tím odemkneme cestu dál. Takže zpátky k Josefovi provést pitvu těla ve sklepě a tak dostaneme chapadélko. V chodbě vedle kostela můžeme dát chapadlo gargoylovi do pusy a otvírají se tajné dveře. Tady to teď začne být vážně podivný. Monster je kolem čím dál tím víc, kultisti už nechtějí mít s rituálem nic společného a cítí se podvedeni, ale už není cesty zpátky. A po vstoupení do obří zelené tlamy nacházíme i kořena, který nám konečně prozradí, co se vlastně stalo. Kořen sem byl poslán jako špech a za pomocí uplacení pár vysoce postavených ho všichni ignorovali a nechali ho být, ale postupně to začalo jít trochu jiným směrem, než chtěl. Původně nebral kultisty moc vážně, ale Marek byl schopný si toho zjistit o dost víc, než čekal, a tak se rituály začaly zhoršovat a teď se chce stát nesmrtelnou bytostí čisté síly. Marek se pak navíc dozvěděl, že kořen je jenom špech a nijak mu v plánu nepomáhá, a tak ho sejmuli a zajali, aby ho mohli použít při rituálu. Blbý, no. Mimochodem, zmínil jsem, že jsme uvnitř reálného stvoření a chodíme po střevách. To je mňamózní informace. A o kus dál můžeme najít lidi zapíchnutý v zemi, kteří fungují jako krmení. Jeden se ale pořád hýbá, takže ho vytáhneme ven a je to Ferry. Tady je. Ale ještě mě jenom zajímá, tady ta socha je taková divná. A taky, že je, protože za ní je tajná pasáž, která vede k základním asetům RPG Makeru. Tohle je geniální moment. Dojdeš prostě k anime holce, hrají nazve příšerkou, holka řekne ovo a Matěj je jako na dno pekla jsme si dostali. Já tuhle hru fakt milujem, jako fakt, že jo. Opodál mimochodem může taky Pavel sníst nějakou podivnou věc a po kliknutí na možnost mňami mňam zjem, dostane anime obličej a pak se vyzvrací a vrátí se do normálu. To je prostě perfekce. No nic, čas zastavit Marka. Před finálním chrámem ale čeká Anička, která nám nabízí pomoc. Tady tak trochu záleží na tom, co vyberete. Když necháte Aničku vám pomoct, tak ji Marek zabije, ale můžete její pomoc taky odmítnout a v tu chvíli umře Ferry, což je docela těžká volba. Život nevinný dívky nebo život borce, který ho Jussi tak dlouho hledal. Po smrti Aničky tak začíná boj. A tohle zrovna není lehký souboj. Obtížnost se fakt rychle zvedne, ale na druhou stranu to dává smysl. Do téhle doby jsme bojovali jenom technicky vzato proti normálním lidem, možná monstrum, ale kdo ví, jak dobře vlastně ve svým monster verzi dokážou bojovat. A tohle je Marek, teď už nesmrtelný božský stvoření. Pavlovi je ale úplně jedno, co je zač, stejně mu jde rozbít ciferník. A tak po dlouhém boji ho nakonec dostává a probodává ho hořícím mečem. Po probodnutí mečem je Marek zneškodněn, ale stále naživu a je odtažen do prostřed města. Měšťané se do něj pustí, ale je tam i Paula, která si taky praští, a to už se tolik nelíbí měšťanům, kteří se Paulu dobře pamatují. Lidé chtějí popravit i ji za to, co všechno udělala, ale Pavel se rozhodne, že i když udělala mnoho hrozných věcí, pořád je to žena, kterou miluje a zachrání ji. Další den Matěj očistil prokleté místo a potom odešel z kraje. Josef se Židem vytvořili tiskařský stroj, což byla věc, co tam byla zmíněna, i když je předběhl Gutenberg, takže jejich vynález se neuchytil. Z Felvideku se stala velká lokace pro rozvoz kafe, zlodějka Ida se pomstila všem, co měli něco společného s kultem, a Pavel šel znovu do boje. A Paula nejspíš utekla balónem. Jo, a pokud zachráníte Aničku, tak ta na konci napíše knihu o tom, co se stalo. Takže jo.
Felvidek je skvělá hra se zábavným, vtipným, ale občas i vážným příběhem, skvělým artstylem a především postavami, který se musíte zamilovat. Hele, Pavel se svým úsměvem prozáří i ty nejtemnější dny. Matěj mi může tisíckrát říct, že nemám pít alkohol a pak do sebe přibojí nalít 10 vín, aby se vyléčil. A Josef je prostě ten táta, který ho chtěl každý mít, což je matoucí způsob, jak hodnotit hru. Takže možná bych měl mluvit o tom, co se děje ve hře. Věc se má tak. Felvidek je především tahový RPG a tam může některý hráče mírně zklamat. Pokud čekáte, že dostanete nový Final Fantasy a budou vás čekat dlouhé taktické boje, tak tohle není úplně ta hra, která vám to nabídne, protože ta hlavní část je příběh. Čtení dialogu a přemýšlení nad tím, co se stane dál. A celou dobu mě to fakt zajímalo. Promluvil jsem si s každým vesničanem, každým ožralo v hospodě, jenom abych se dozvěděl co nejvíc o tomhle světě. A mám pocit, že některé části jsem určitě stejně vynechal. Některý jsem tady záměrně vynechal ve videu, protože nebyly tolik důležitý pro příběh, ale zajímalo by mě, kolik jsem toho přehlídnul přímo ve hře. A tak i když je souboj extrémně simplistický a nevyžaduje mistrovské umění RPG her pro dohrání, podle mě to tady funguje v prospěch hry samotné, protože osobně fakt nesnáším, když každých 10 vteřin bojuju s novou partou borců, i když mě vážně zajímá, co se bude dít v příběhu dál. Souboj je tu jednoduše jednoduchý. Máte normální útok, pár speciálních útoků a pár typů nepřátel, kteří půjdou proti vám, takže vás čeká používání těch samých speciálních útoků, abyste se zbavili těch samých nepřátel, ale nebyl ani moment, kdyby mi to vadilo. Možná je to proto, že nejsem ze základu úplně fanoušek tahových RPG a nepotřebuji, aby ty souboje byly tak komplikovaný, nebo to možná bylo tím, že prostě těch bojů není přehnaně moc a na délku hry prostě netvoří tak velkou část, aby mi to začalo vadit. Další věc, kterou prostě musím vyzdvihnout, jsou 3D části hry. Ty malý cutscény jsou úžasný a doufám, že v dalších hrách od Brozefa se objeví znovu, protože bych to mohl sledovat klidně hodiny. Něco prostě je na tom PS1 brutálně polygonovým bitcrashnutým stylu, který k téhle hře prostě patří. Celá hra na Steamu stojí 10 euro, což je podle mýho naprosto fair cena vzhledem k tomu, že jsem ve hře strávil příjemný 6,5 hodin. Z čehož ta půl hodinka navíc byla spíš jenom moje jamování na hudbu v pozadí, která je skvělá a zaslouží si velkou pochvalu. Příběh se za začátku rozjíždí pomalu a ukolíbá vás do té normálnosti té doby, než se postupně začnou objevovat ty temnější a surrealističtější kousky, které měly moji plnou pozornost. Jediný, co mě teda trochu mrzí, je, že těch divných částí tam nebylo trochu víc. Ale z toho, co jsem se dočetl, se chystá možná někdy DLC, takže by bylo fajn vidět tam toho trochu víc. Ponořit se do toho nadpřirozena. Felvidek tak nabízí zajímavý příběh, slovenský dialog, ve kterém se budete ztrácet, pokud nejste Slovák, skvělý postavy, skvělou grafiku, skvělou hudbu a OK souboje. Jako, hele, co víc můžete chtít, takže zahrajte si Felvidek, podpořte vývojáři.